Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího dílu z Groundedu s Vendou. Čus. A tenhle Venda má berušku. Ne, já tady mám šice. Jo, ale máš tam i berušku. Jo. My máme vlastně za quest se dostat k tomuhle tomu krásnému stromu, tak jsme se k tomu vydali, zatím během cesty jsme nic teda nenašli, nebo jako nás nic nepřekvapilo, jenom tamhle Vendova mšice, kterou chce furt dostat. Jo, já jsem si chtěl udělat botičky, protože sakra nemám místo v inventáři. Maki, ona má červený oči, ta beruška. Tak ní radši nechoď. Tady je taky druhá, co má červený oči. Sakra. A tamhle je třetí beruška, ale tu nevidím. Tak doufám, že nejde po tobě. Ne, tak dobrý. Mi přijde teďko najednou taková hodná, ale co pohodě. Tak vím, to ti můžu říct, jsem někde viděl, že dokonce z té berušky si potom můžeš udělat nový nějaký armor. Tady je velká džuzna, do tý nejdem. Kde? Je tam, jsi nahoře. Ježíš, ona teďka ta beruška udělala strašně divný zvuk. Jo, protože chce asi něco zabít. Jo, tu mšici. Jo. Dobře. Tak jo, jdem teda k tomu stromu. Jo. Tady máme nějakou věžičku. A tam je žalud. Jo, žalud bychom mohli rozflákat, protože ten máme, na ní máme kladivo. Jo, já ho nemám, takže toho musíš rozflákat ty. Jo. Jinak, četla jsem komentáře ohledně toho, že by bylo fajn si udělat domeček u takového toho džusu, našla jsem ho. Je pravda, spawnujou se tam, padá ti to. Dobrý. Spadlo ti to. Že si tam spawnujou jakoby kapky toho džusu, tak jako jo, napila jsem se, ale pohoda, my zůstaneme tam, kde jsme, tamhle, kde máme ten domeček. A možná po případě, proč se to tam až moc hejbe? Kde? Jo, to byla beruška, dobrý. Já jsem se lekl. Tak se po případě pak jako třeba někam přestěhujeme, ale zatím to v plánu nemáme, jinak ještě tady máš jeden žalud. No jasně, já jen koukám, že z toho žaludu spadly nějaký acorn bits. Jo, koukám. A jestli to náhodou nemůžeme jíst? To můžeme jíst, to je jakoby, no, část žaludu. Jo, jasný. Jako vnitřek žaludu. Tady toho je hodně. A nechceš maky potom i ten hořejšek toho žaludu, že bychom si potom vzali někam? Jo, pokud to půjde, tak jo. Protože ono by to prý mělo jít, to je, jako to vidím. A... Jo. A nebo tohle. No máš místo ještě na tohle. Mám. Hustý. Počkejte, no tak ještě mám tři volné sloty, po případě něco vyhodíme. Koukám, že se nám odemknul acorn fence. Water container, máme kontejner na vodu, Maki. Jo, kontejner. Chceš teda ještě tohle, odpad? Počkej, uděláme ještě tohle. Jak je nalomenej, hele. No jo, super, šup. Tak. Dobrý, máme všechno? Jo, teď už mám jenom dvě místa volný. Okej, okay. jestli chceš, můžeme vzít ještě nějaký další. Ne, já chci někam. Ať už na to, zase něco v pavouk! Kde? Prdelka. Spinka. Fuj, no tak to je obří. Jdi za ním. Ne. On Maki. Spí. On spí. Maki, nechoď tam. On spí. Dobře, tak ne. Nechoď tam. Pojď ještě žalud. Ježišmarja, nějaký žalud. No jídlo ber, ne? Tak běž za tím, za pavoukem. Nejdu. Ježišmarja, posedo. Nejdu. Hele, radši půjdeme dneska... Pro žaludy. Cože? Radši půjdeme pro žaludy, viď? Jo. Ne, ale přijď se tohleto, to je jak smůla. Jo, to se dá taky roztřískat. O, tady jsou nějaký jiný listy. O, čuško, jak to je? No, vidíš. To berem. Jo, vždyť mám toho celkem dost. Oho, tam jsou krásné růže. Co to je za plechovku? To vypadá jak pivo nebo něco takového. Jinak, co tak vím, my bychom taky měli jít prej teda zatím... Počkej, tam vlastně něco hejbe. V té trávě. Jo, to je pavouk. Takový s tou zelenou prdelkou. Fuj. dobře, teda se žlutou. Měli bychom jít zatím tím dýmem. Zatím letím dýmem, ok. Růžovým. Růžová to může být. Ne. tak ne. ale to je strašně daleko. Měli bychom být už u toho, ne? Já nevím, třeba narazíme na pavouka. Makino. Ježiši, ty no tamhle je. Ale vidíš, ale on spinká. Počkej, on jak by byl mrtvý. Ne, on spinká, běž do něj píchnout. Srdce, že se probudí. Běž do něj píchnout, čup. Běž, Vendo. Jo, je živej, sakra, fuj. Vždyť se hejbe. No právě. A těším se lidi, až přijde na takový ten den, až někam fakt půjdem a prošedám a prostě bude takový ten obří pavouk. Čuš na to.
Co to je? No to je právě to, co jak tam zablesklo. Co to je? Hele, dveře. Co to? What the fuck? Investigate the explosion at the oak tree. No to jsme měli za úkol. Continue searching the oak lab. My jsme tady našli nějakou laboratoř. A myslíš si, že tady něco bude, jako, že co po nás půjde? Hele, nějaká kazeta. What the f... Našli jsme to kazetu s číslem 1. Hele, čuž na to, tady ty dveře jsou zamčený, nebo bude od toho nějaký kabel. Hele, my budeme potřebovat nějakou elektřinu. Maki? No, jaha. Zkus to. No, tak nic, to mě nenapadlo klikat i na tohle. Tak jdem. Okej. Okay. Maki, robot? Kde? Jde po nás. Ježiš, je taková ta hnusná hudba, já ji tak, máš jí rád, já ne. Podej. Dobrý. Dostal jsem stovku těch fialových, co můžem někdy sebrat, když to najdem. Zajímavý. Hele. Co tady máme? Tohle máme najít. Další robot? Ne, to máme najít, tam byl vykřičník. Burger, jakože burger nějakej. Burger King? Ne? Možná. Jehle, Rosens. 500! What the fuck? Pokecáš s ním? Já nevím, on furt kecá. Aha, tak mluv, chlapče, já to číst nebudu lidi, jo, takže smůla. Máme tady analyzátor pro info, tak možná potom můžeš dát analyzovat ty věci. Jo, ty nový věci, co máme vlastně, pravda. Hele, tady máme čip, nějakej. Hej, vykecal se ten týpek? Sebral jsem nějaký čip. Oh. Pustý. Ježišmar. Mě už to nebaví, Vašku. Vidíš, on říká něco o nějakým, že bají máme nabít nějaký baterie, nebo co to? Mhm. Já teďka zkoumám ten tvůj žalud. Jo, a co jsi z toho vyzkoumala? Nějaký něco. Něco tam bylo. Acorn shell, new ideas. Oh, chest plate a takovýhle věci nový. Sem by to? No a můžeme mít ty, můžeme mít lepší armor z toho. Jo. A jo. O, super. Mushroom garden, tak to chci. Ok, tam si můžeme zasadit teda možná asi nejspíš, to by bylo dobrý. Jinak už si s ním můžeme pokecat. I found chip. A cože chce? Can I call my parents? Cože? What the fuck, on si chce furt kecat. Já nevím. Já mám nějaký jednu kazetu, nějaký chip, něco. A teď... What the fuck? Hele, u něj můžeme tradovat ten raw science. Aha. Za nějaký určitý věci. Jo, tady jsme byli... Jo, my jsme si to tady otevřeli. Normálně fakt můžeš maky... My máme přes 1000 z toho raw science. A my za to můžeme normálně si něco kupovat. Jo. Dokonce upgrade for escape scanner module that allows you to detect nearby raw science, jasně. Ale... A víš, že jsme nějaký jeskyni, nebo prostě nějaký díře? To není moc dobrý. Nechci se dolů podívat? Ne. Proč ne? Lidi, já bych furt tak proskoumávala, Vašek nechce. Já se bojím. A dokonce nám může dát potom i nějakou práci. Ale počkej, Maki, koukli jsme už tady? Jo, tam jsem byla. Tam se dostaneš zpátky. A nevíš, kde jsou nějaký ty baterky? Jaký baterky? No on mluvil o nějakých baterkách, ale že tady jsou... se nikam nedostaneš. My jsme všude tady počkej, jsme ještě nebyli. Hele, jo! Jsou ty baterky? Hele, tohle si vezmu. Počkej, takže my musíme teda nějak jako obnovit možná ty baterky, protože to tady mě zkratuje furt, vidíš to sama. Jo. Což mě nepřijde moc dobrý. Nebo já bych radši se to do toho jako nemontovala. Když ono teďko tady koukám, že teda žádný quest momentální chvíli jakoby nemáme, ale... Počkej, nemůže nám dát ten quest von možná? Jo. Hele, tak jsem teda si teďko s ním pokecal a on teda mi říká, že teda momentálně teda nemáme žádný quest. Aha. Což teda nechci nic říkat, ale možná to vypadá na to, že momentální chvíli no. Jsme jako dodělali všechny questy, co jsou momentálně dostupný.
Možný to je, a neříkám, že to je jako pravda. Ale mě zajímá, co je tady dole. Tak můžeme jít dolů, pojď. No já si hledám, kde se dělá torčka. Aha, já, jo. Tak já si možná ještě vytvořím další, já ji mám, když tak, no. Já to když v jakým, jo, všimám. Potřebuješ na to ty sprigy a roupy. Ani jeden z těch sprigů nemám a ty roupy taky nemám, takže já mám. Máš. Oh, ty máš tuhletu. To je ta jiná, já mám tu druhou, no. Teda jako, okay. Já, my jsme ve vodě, fuj. Počkej, tak já vezmu tady tyhle ty světýlka. Jo, tady je další raw science. Co když tady bude něco hnusného? Ale ty můžeme jít tady dolů. Ježiš, kde seš? Tady pod vodou. Ježiši, ne, fuj, tam nejdu. No proč ne? No tak jo. A musíš tam jít ty, protože já tam nevidím. Ty jo. Jako hnusná tohoto jako cesta. Ty je vážně, že jsem, Vašku, ne, já chcípnu. Tady furt pluješ furt dolů, tak já jdu nahoru. Ne, okay. Fuj. Radši jo. Teďka se lidi bojím já. Kde je voda, tak to je hnusný. Já už jsem zvyklý z té subnautiky. Ne, fuj, fuj, voda. Jdeme teda nahoru. Jo, ale koukám, že find your way to the pond depths. To je náš novej quest, teďko jsem vám ukázal. Jo. Jo. You have dove into the pond, venture further to the depths of the... Jo. Takže maky fakt, že jo, teď máme fakt quest, abychom se dostali právě do nějakého toho jezírka, co jsem ti tady říkal, že někdy tady potom uvidíme. Jo. Ježmarja, já mám opět takový divný pocit, že tady něco bude. Myslíš? Jo, ježiš, tak to je humus. Pojď. No já v to doufám, že tady nic není. A teďka. A do háje. Ne, pohoda, jdeme. Jsou nějaký kořen. Bojový mravenci! Jaký? Bojový, co? Mají klepeta. Fuj, no tak to ne, ty útočej, to není dobrá zpráva. Lidi, ty fakt útočej, jo? Takový ty velký mravenci, tak ty útočej. A jak se dostaneme nahoru? No mně přijde jako kdybychom byli v mraveništi. Počkej, ne, pojď zpátky, dobře. Neboj, oni odešli. Počkej, proč jsi teďko přišla, najednou přišli? Jo, tak asi mi chodí za to. Já už nesvítím. Zase odešli. Dobrý, ale oni nejdou nahoru, oni nahoru nemůžou. Jo, háno, mi... to může mít nahoru, fuj. Už jsem se lekla. Find your way into the pond. Jo, my jsme zase tady. Aha. Ale fakt to Ne. Maki spadla taky. Děláš si legraci, že jsme oba dva spadli. Jo, jsme jeli tam. Ale vypadá to fakt jako na to, že momentálně teda jako se máme dostat právě skrze jo, já tyhle nevidím. Ty kopky. Tak se máme dostat právě do nějaký... do toho jezera, ale jako neříkej mi, že... Tady není nějaká jiná možnost se do toho jezera dostat. Ne, určitě bude muset. Tady opatrně. Hop. Počkej, okay. Já si musím vzít torčku. Už tady nemusíš, už jsme vevnitř. Dobře. Takže okay, můžem... tak se dostaneme nahoru nějak. Jo. A nemůžeš ještě něco analyzovat? Asi ne, viď? Už jsem všechno vyanalyzovala. Dobře. Jdem nahoru a pak se rozhodnem, co dál. My máme noc? Ale jako... Stmívá se, no. Možná bychom si měli udělat asi ty... no víš, co myslím, takový ty věcičky jako na... Jako tady ty houbičky sebrat a takhle a hlavně na tu torčku ty věci si sebrat. Jo, já si můžu dělat tuhle tu zelenou, ale vidím to tak, že to asi přitahuje zvířata. No a to počkej, je možný. Počkej, nechtěl si to jezírko? Jo, no. A jo? Má ty jsi odsas. Ale já právě ještě hledám teda ty výhonky, protože jako bez nich jsme v hajzlu, že jo? Jakože si chceš udělat postel? No, to zas ne, já myslel právě na tu torčku. Je tak. Počkej, já se kouknu. Je, a voda, chceš vodu? Já torčku si můžu udělat. Máš výhonky, jo? Jo. Seďko napil. A to je teda žádný nemám, no. Maki má torčku. Pohodě. Jo, tady je taky další džus, takže tady jich je asi víc, anebo to byl ten, u kterého jsem už byla. Džusík. No, nevadí, já bych taky potřeba vodu. Okej.
Ale co teď, Vendo? No teď tady máme teda to jezírko, do kterého bych se... Tak do něj nahlídnem. Já bych moc jako asi jako zatím nikam nechodil, že z toho důvodu, že čekám tady za chvilku. Strčit. Máme noc, počkej. Teda nechci říkat, ale tady bude teda taky spoustu věcí na prozkoumání, jak no hovado. To věřím, užívej, doufám, že něco připlave. No, kapr, kde je kapr? Nebo si rozsvěť, aby tě viděl. Na pupu. Okej. Okay. Na pupu, to nevím, jestli bude fungovat. Třeba jo, hele, a pak najednou. Tady jsem. Trams. Co takhle, kdybychom posekali tu růži? Nebo nejsou tady z nějaký kousky z té růže? Tady je ten, jak se tomuhle tomu říká? Nevím. Co tam růže. Máš? No to, co je ve vodě a když na to šáhneš, tak to udělá takový to, jak se to, jak to praskne. Prask? Myslíš leknín? Ne, ten nepraskne, tohleto nahoře. Rákos. Ne, tohleto. No však? To je jedno. No, rákos. Ale rákos je vedle boha. No to je jedno, lidi, když si to napište do komentářů, protože Vašek ještě větší jeli to než já. Já vůbec nevím, co myslíš jinýho. To, vidíš tohleto hnědý? A tak to není rákos? Ne, to není rákos. Já myslím, že to je rákos. Okay. Hele, můžu sebrat ty listy z toho. Jo, tak to je jasný, že když tady jde všechno sbírat, tak dej tohle. Rákos. Já jenom to mě přemýšlím, poser. Co mu... Já vyhodím... Voda. Pavouk možná? Tam se hodně to hýbalo. Mám ten list. Jo, jo. Jsou tady pavučiny, takže někde pavuk tady určitě jo, bude. Jo, je tam! O, lidi, ty krása, ten je velký jak hovado. Ale počkej, tam jsou pavučiny, ty já bych možná mohl brát. Jo, tak k němu běž, no. Počkej, a on jde pryč? No, ale bude furt zatím. Tak jo, Vendo, běž tak na... Kontroluj to. Kontroluj to, beru počkej, si já si stoupnu takhle, abych viděla na tu džuznu. Okay. Kontroluju to. V pohodě, furt se tam někde hejbe. Doufám, že tady nevleze jiný. Kontroluj to. Kontroluju to. Tady je mini pavouk. Ne, to je mšice. Mini pavouk, mhm. Jo, pavouk! Sakra! On byl strašně rychlej, skoč do vody, tam určitě nepůjde. No jasně. Ne, jde za tebou, fakt skoč do vody, Vašku. Jde za mnou? Jo, jde za tebou, skoč do vody. To si nějak skoč stan... do vody! Nik běžím! Kurňa, já jsem se chytil! Počkej, už za náma neběžím. Ne? Ne, už ho nevidím. Ne? Ne, už ho nevidím, v pohodě. Kdyby něco, skákej do vody, pavouci nemají rádi vodu. To byla hnus, tyjo. Okej, tak tam tím směrem už asi nejdem. Hele, tamhle pták. Kde? Tamhle nahoře. To slepej asi. No to je jedno, on je hodně rozmazaný. Ježíš, to byl hnus. Jo, tady další juice. No, to je ten klem, kterýho jsme šli maky. Tak nevadím. Ale měli bysme jít asi domů. Jo, mhm. Jo, tak hodně štěstí. Nebudeme spíš přespávat tady někde? Chceš tady přespat? Jo. Možná to bude nejlepší nápad. A máš na to věci? Kouknu se. Počkej, já base. Já se nevím, kde se to kraftí. Utilities. No potřebuješ 3 listy a 2 sprigy, no tak to mám. Teda moc nemám, jo. Já mám. Polož to. A věci do toho máš? Dělej! Se nama pavouk, dělej! Já mám jenom jedno, já nemůžu mít to druhý. Oh, sleep. Dělej, dělej, v obou ty krásu, ten je tak hnusný. Šumaněj, otoď se! Jo, to je ten, co ti spínká, jdem do vody. Ne, počkej, tohle, ten může i do vody. Já zdrhám. Já zdrhám taky, ale každý utíká na jinou stranu, všimu to je jedno, já jdu domů. Dobře. Já se budu snažit tím směrem jít taky. Ale dobrý, to tam nejde už. Kdybyste asi neviděli lidi, tak tohle ten pavouk se nazývá, myslím si, nejsem si jistá, nejsem odborník na pavouky, ale bude to popoutníček a ten není moc příjemný. A většinou se nachází... Kolem vody? Ne, jo, to taky no. Jednou si pamatuju, to vám řeknu příběh. Jsme byli u kamaráda jakoby v bazénu. V krytým a ty pavouci se za náma chtěli normálně dostat, byly tam 3 obří a oni se za náma škrábali za sklem. Bylo to fakt nechutný, kam si běžel za náma? Bylo to fakt nechutný. No to věřím.
A nedávno jsem ho viděla, jak se kdy přítel ho zabil na záchodě, taky to není moc příjemný. No nic. Hele, prosím tě, sbírám ti houby. Jo, dobře, já už nemůžu, já už nemám energii, už zase jo. Tuhle si vynechal. Pohodě, i vlastně si utvoříme tu houbovou farmičku. Je, Maky skočila. No, to bych udělal asi příště, Maky. Okay. Myslím, že no jasný, ale věci na to mám, sakra, už mám full. Věci to na to mám, dojdeme domů, stačilo. Aby jsme byli v bezpečí. Teda snad v bezpečí, chápeme se. Jo. A vyhnout se samozřejmě jakýkoliv havěti. Pavouci to není moc dobrý. Ale už jsme viděli lidi tři druhy pavouků, pokud se nemýlim. Krásnýho žlutýho s velkou prdelkou, pak tohle toho popoutníka, nebo poutník, ne popoutník jsem myslím, že ne, co takovýho. A pak teda takový ty malinký bílý. Jo. Takový ty miminka, takže tak. Venda si vyzkoumá teda věci, já si myslím, že nic novýho nemám. Nějakou trapu můžem udělat. Nemám. Okej. Ty vody na té pavučině, pojď se kouknout. Počkej tam. No vidíte, dobrý, já se chci taky napít. Celkem dobrý, jakože, že jsme to udělali, možná uděláme ještě teda tu jednu, ale už víme, že se tam jakože nezachytává jenom jedna voda, ale i víc, teďka tam byly tři. Okej, já si myslím, že tady bychom to mohli dneska ukončit, příště si uděláme farmičku na houbičky, Maky chce farmičku na houbičky a u Wendy uvidíme, kam se dostaneme dál. Asi typuju, že to bude to jezírko. Jo, na to jezírko bych se kouknul a hlavně si musím udělat teda lepší věci, protože to, co na nás bude tam číhat, no to bude zajímavý. No, oni se spolknou a nějaký věci tě zajímat nebudou. Ne. Okej, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus. Čus.